10, 30 minut 19, 1410, lehu 7, teď na kolípce, jsem tady na kolípce, tak jsem dokonce takhle zrychlil, úplně jo. Dneska je 17. března, teď se si mám sfilmovat, ale dneska tady jedu pro firmu Westland Horticulture. Oni tam mají spoustu pytlů a obrovské množství. S něčím asi za zeminou, nevím. A je to tady napřímo na Rockinghamské trati. To teda čumím, no, tady jsem přece jezdil, že na té trati. Tam jsou ty paroky. Byl jsem dneska v Londýně. Pozřel jsem tam štěrk v pytlích, zeminu, humus. A koupil jsem tam dva květináče hyacintů. Jsou vlastně štěrk. Budu pozorovat, jak rostou. Za týden by měli rozkvést. Měli začít, měli vyrůstit. Dneska je ráno. Asi tak půl šesté, teda 7 minut. 18. března. Pátek. Za chvilku jdu do práce. Takže takhle vypadám. Ještě tu samozřejmě je podkožní tuk, který se chci zbavit. Jo. Jak to vypadá? Pak když jsem měl průjem, úplně takovou steřepí, takovou červenou řídkou stolici. Fakt mi ten se skoro prelí, mám hodně samý od sebe. Není zase dochy do práce, no, to zatím stačí. Vítám, to je jak já, the front line, feel of war. To znamená to přeče, jo. Že i ten jiný věcnice. Otvírají. A potřeba mě nekousne. Těším, až začnou rozkvětat. Dvakrát po třech cibulkách. Dneska je sobota 19.3. Včera jsem byl v paráci. Několik dní jsem měl průjmy, ještě dneska mám průjem, jak to staré mrtvé špatné odplavuje. Ale bylo to doprovázeno perfektními pocity. Nová energie perfektně cítit, je to i vidět. Když ta tvář, jak zhubla, začíná rysovat. A vlasy. Mám taky, že ta kvalita se zlepšila. A něco. Dost. Dneska je sobota 19. poledne. Hyacinty, ten vleva trošičku popověstu. Čerstvý džus. A takhle schutná, jo. Dneska neděle, asi 6 večer, tady budu dělat džus zeleninový, z okurky, z červené řepy, jsem takový, mám tam kousek jablka zbytek, jen tak prostě jdu na to, jo. A tady tohle je pokoj Jana, Janův pokoj. Jo, ten satelit. Víš, co jsi tady? Já se o tom na to podívám. V klidu, jak budu se dívat na laptop. Já se musí vymalovat, já čekám na Lukáše, že to mě to pomůže vystěhovat. Dneska je úterý, 22. března 2011. Byl jsem běhat, odjel jsem 7,8 km za 55 minut, nebo tím hodinu jsem běhal. A co dneska nového? Dneska poprvé jsem se dostal podle své váhy pod 80 kg.
To znamená, že mám 79,7 kg. A ještě jedna novinka, docela výrazná, kulaté číslo. Dostal jsem se poprvé přes pás v centimetrech, přes pupek, pod 90 cm, 89,7 cm. Takže kolem pásu dneska 91, přes pupek 89,7, což je pod 90. A váhu mám pod 80, 79,7, čili bravo, bravo. Ještě si, že tady budu dělat čus. Takže jsem trochu hroznového vína. Mandarinky a pomeranč a jeden citron, tak tady udělám tady z toho citronu z hroznového vína, z pomerančů a z mandarinek. Udělám takový nějaký mix a uvidím, jak to bude chutnat. Takže. Skutečně vynikající. Zvláště po tom 7,8 kilometrovém běhu. Perfektní. A to ještě půjde na bazén, že? Když teď jsem udělal džus a začal jsem dělat vlastní džus. Vlastní džus jsem dodělal a teďka začínám dělat zeleninový džus. Okurka, mrkve, červená řepa. Dodám červenou řepu. Budu to dělat jenom po kouskách, protože to je tvrdší. To bude hodně teda. Takže dělám, ať můžu jít už do fit centra na rotoplet. Možná zaběhám, uvidím ještě zaplavat do sauny a do turecké sauny. Takže dneska je úterý 22.3. 8 hodin. Byl jsem běhat hodinu. Venku, pak jsem byl 45 minut na rotopedu a teďka byl jsem plavat chvilku, byl jsem v sauně v turecké páře a teďka jdu tady, mám tady libru a jdu tady se zvážit a změřit body fat, to je tuk v tělu, takže to musím stát rovně. To měří výšku a váhu. Tady, co mě zaujalo, to zrcadlo. Takový pouklé zrcadlo, do které jsem tady já. Takže takhle schodím z práce. Batoh na zádech. Bundu, dneska mi bylo trošku horko. Takže uvažuji, že si vemu už příště mikinu a normálně vestu. A když bude horko, tak sundám mikinu a tak dále. Takže tak to je, to všechno. Dneska je čtvrtek, jsem tady v Londýně s takovým manem. Normálně tady z těch chodníků se vykládá přímo. Tam zjede vozíčkař. Takže normálně Londýn tu je. Na prvním services. A tady jsem mám vlastně šťávu, která je udělána z ananasu, z pomerančů, banán tam je. Hruška jedna. A musím říct. Že chutná fakt výtečně. Ten barán tam nepoznat. Takže dneska je pátek 25.3. Mám tu 83 kilo. Nějaké údaje. A teďka běžel jsem, mám tu nějaké údaje. Běžel jsem 3 km za 13.05.
a 15-stovku za 6,24 a plaval jsem na rotopedu, jsem za půl hodiny ujel 12,73 km a uplaval jsem kilometr za 31 minut. Dva dny jsem teďka pil juicy, jenom, a teďka koukám na to břicho, jak to břicho se začalo rysovat, jo. Prostě, se začaly tady prostě rysovat ty, to tělo, dneska se plavalo o hodně líp, než kdykoliv jindy. Takže takhle to vypadá, jo. Když se hýbu, prostě já jsem takový živější, no. Takže už musím jít. Dneska je neděle 26.3. Skončil jsem dva dny, jsem pil jenom juicy. Včera jsem byl ve fitku. Váha 80,2. Přespás 91,3. A nový rekord přes pupek 88,8. Tak to je tak všechno zhruba. Tak, jdu si nějaké ovoce a jdu na internet. Dneska je neděle, 27. Tady ty svaly chci ukázat, jak se to rysuje. Malo jistě. Ještě si musím učetat. 7 hodin ráno. Teďka stávám mnohem dříve. Předtím. Takže dneska je středa 30. března, předposlední den mojí diety, respektivně mojeho hubnutí půlročního. Včera jsem byl plavat půl hodiny, běžel jsem půl hodiny na rotopedu 50 minut. A prostě ty svaly šly rysovat, já jsem chtěl prostě si to vidět. Ty svaly se zdají větší teda, takže, jo. Zára. Vidím. No, možná něco uvidím. Kolik to mám dneska, když jsem přišel z práce, byl jsem jenom 6 hodin 15. 18,4 kg na mojí váze.